Já jsem, prosím tě, ale no z tvýho dopisu pochopila, že mezi tebou a Petrem se něco děje. Prostě stál se z něj exhibicionista, sobec, prostě... Tak nedávno jsem natočil takový video. Co jde předvíst teď, jo? Tak vážně, viděla, se, ale vážně, tohle já nemusím, fakt jsem jako... To já. No, to já vidím, že seš to ty, ale fakt tohle nemusím, jako prostě ne. Jak bych to letos zhodnotila? No, že je to pěkně možná ty kterou jsem viděla. Jako, že jako přímo ukazuješ co tomu říkáš? Ne, vždycky to ne. Je prostě obtloustlá, špekatá, jo, ani prostě není nijak zajímavá ničím. Takže možná i to i nějakým způsobem jakoby proti mě popichuje a nedokáže si vůbec představit, co za tím stojí. Lepší by bylo, kdyby si mi šrek a neměl hlavě tím tuto debatu končím a pole svojí kosnatou. Já to z ní musím tahat, musím se jí ptát. A pak to z ní vypadne třeba maminko a tatínek mě nemá rád. A to je hrozný poslouchat od toho dítěte. Že pak já jsem dospělá, já se s tím nějakým způsobem poperu. Ale u toho dítěte je to strašný. Mě to trvá. Asi jak je tlustá, jak se nemůže ani bobout. Jako to fucking děláš, Ježi, co chci, dajte všechno moje, chápeš to? Moje! Kačí, Kačko! Budem na oběd sami. Pojď, pojď, podělej. Otec má zácha, definitivní. A jdu do akorát tady odsaď. S tím. Jaký to tady je? Zdravím. Já jsem se bála toho psa, za 5 vteřin by tady byl prej. To byl. Dobrý den. Zdravím, Alena. Monika. Jak to, že takový krásný dům a nefunguje zvonek? Manžel trošku spravoval. Spravil ho jako, takže jako takže nefunguje, vůbec. takže jsem třísknul a nefunguje. Jo, takhle, to je dobrý teda. Tak pojďte dál. A máte to tady fakt hezký. Děkujem za ty léta. A kde jsou ty psi? Ty nevylezou, pokud jo? Já jsem venku, tak nevylezou. Dobře. Tak prosím tě, já jsem z dopisu pochopila, že tady nežijete sami dva, že máš ještě dceru. Máme dcerku Kačku, no. Kačku. Uh-huh. Zavoláš ji, ať se představíme. Určitě, Kačí. Malá princezna. Nezdravím. Ahoj, ne. Dobrý den. Čau, já jsem Monika. Já Káťa. Ano. Prosím tě, tak do jaký třídy chodíš, princezno? Do 4. B. A jak ti to jde? Tak normálně, dobře. Jo? Se mi jako bojíš? Ne. Nebo já jsem hodná. Tak jdi prosím tě do pokojíku, my se ještě s mámou popovídáme, jo? Já jsem prosím tě, ale no z tvýho dopisu pochopila, že mezi tebou a Petrem se něco děje. Že to neklape tak, jak má. Mm-hmm. A že tam došlo na nějaký změny. Posledních pár let se změnil, no. Byl super, to byl tak úžasný chlap, úžasný manžel, jinak bych se ho nevzala samozřejmě. Jasně. Staral se o mě, o holku, o barák, ten jsme své pomocí nějakým způsobem krásný. Dali dokupy, děkuju. Ale pak jel s kamarádem se podívat na závodisku v kulturistice a pak jak kdyby mu prostě přeskočilo a jenom já. A už to není on, není to prostě ono, my už jsme na vedlejší koleji a už prostě stál se z něj exhibicionista, sobec, prostě. A prosím tě, kde ten Petr je vlastně teď? Jsi říkala, že často není doma? No,
Kde by byl? V posilovně a ještě měl si nějakou reklamu, měl nějaký komparz na no to. No počkej, že... ale když on věděl, že přijedeme, přál si to. To věděl, ale tak jsem tady já, tak já to zařídím, ne? A on třeba dorazí hotovýmu. Mhm. A co se jako... A je připravený vůbec, nebo nějak jako... Je. Ví, že jsme tady, nebo... Samozřejmě, že ví, ten se připravoval 2 týdny před zrcadlem a já jsem hvězda, já jsem nejlepší. Ale to se nejde popsat. To se musí jako vidět. To se musí vidět, to nejde popsat. Počkej, to mě za jako úplně zarazilo, on se připravoval před zrcadlem? Ano? Jako jak před zrcadlem? Grimasy a postoj, aby vypadal dobře před kamerou. Jako grimasy? No, Ježišmar, to je strašný. Aby třeba bradu neměl a tak. Slyš, bracho. Pán Voltvarstva se vrací. To uvidíš. Já jsem fakt zjedla, no. Ahoj, zdravím. Já se teda omlouvám. Ahoj, já jsem Monika. Já jsem měl malinko spoždění. Jsi rozlítaný. Dubbing, takže jsem malinko jako se upozdil, ale... Už jsi jsem tady. Jsi rozlítaný. Už jsem, no, trošičku jsem rozlítaný. Hlavně, že jsi to věděl, že? No, věděl jsem Má to, ale... Má toho moc, no. Práce je práce. Takže dneska samozřejmě. Jako koukám posilka. Taky byla posilka, no, taky byla. Dubbing, jo. Tak ty děláš prostě jako do show businessu, tak jako vejď do fochu. Show business, natáčím dubbing, trošku kaskadér, tak jako všeobecně. Aha. No, já jsem slyšela od tvý ženy, že si takhle teda nikdy nevypadal a že jsi do toho jako položil, že posilovna a všechno, že jsi do toho jako dal. Začal jsem cvičit kulturistiku, stravu, samozřejmě makám na sobě, snažím se. Sám jsi se sebou jako tak jako spokojený, že jo? Tak jako nikdy se sebou nejsem úplně spokojený, ale je to samozřejmě lepší, než jsem býval. Takže... Líbíš se tak trochu sám sobě, aspoň do mě nekecej. To bych úplně jako neřekl, že se líbím sám sobě, ale nějakým způsobem, jak cvičím a starám se o sebe, tak mám takový lepší pocit ze sebe. To asi jo. Prosím tě, no tak vyprni se už na ty kamery, věnuj se mně. Čím se teda živíš? Jak říkám, dubbing, herectví, píšu trošku knihy. Počkej, ty jsi napsal jako knihy? Jako tak. Knihy nebo knihu? Jako to ti jako vydali? Jednu knihu teď jsem napsal, ale čekám na hodnou příležitost, kdy nechám prostě vydat, ale brzy se dočkáš. A ty jsi normálně hollywoodská hvězda už skoro. Tak úplně nejsem, ale třeba můžu být jednou. To, že máš teda perfektně vyrýsovanou postavu, tak jako to vidím. Díky. Na druhou stranu, víš, co se říká? Mužský, který má takhle vyrýsovaný triceps, to většinou není pro jednu ženu. Tak, nevím přesně, jak to úplně myslíš, no, ale... Jedno. No tak ale čím se reálně jako opravdu jako živíš? Tak nedávno jsem natočil takový video, mám ho teda čistě náhodou tady. Čeho náhodou? Už nachystaný, čistě náhodou. Takže jestli se chceš podívat, je to teď jako novinka. Jako to se jde předvíst teď, jo? Víte? Tak vážně, jo, viděla? Ale tohle já nemusím. Fakt, jsem jako, to já? No, to já vidím, že seš to ty, ale fakt tohle nemusím, jako prostě ne. Počkej, neblázni, proč to vypínáš? Ne, já jako? To nechci vidět, nejsem vůbec na tom zvědavá. Tak já myslím, že to chci, že no, tak tohle ne, to jsem si myslela, že jsi natočil prostě něco jiného, no. Jak bych to letos hodnotila? No, že je to pěkně možná ty kterou jsem viděla a myslím si, že to bude ještě hodně veselý. No, říkal jsi, že po tom, co se kouknu na video, pochopím, co děláš, tak já jsem zatím... No, tak to bylo z Terminátora, to jsi nepochopila. No, to nebyl Terminátor, to byl prostě úchyl. Jako... Tohle ti připadalo jako úchyl? No, úplně. Já jsem prostě chtěla vědět opravdu, co děláš a místo toho jsem viděla jedině nahou p***. Takže dělám vystoupení, akcičky prostě takovýho jako baviče. Jako, že děláš, jako moderuješ ten pořad nebo co jako přesně?
úplně jako přesně ne, že moderuju. Bavíš. Ale prostě baví, mám svoje specifické publikum. Chlapi mě tam teda vyloženě úplně nemají rádi. No a to jako co teda? Pořád nerozumím. Nerozumím ti. Tak říkám, bavím slečny, určitě nějakým způsobem prostě dělám striptease. Jakože, jako přímo ukazuješ klasický striptease. Byla jsi někdy na striptease? Ty vole, no byla, ale ty máš ženu, co tomu říkáš? No co můžu říkat, nelíbí se mi to. Byla jsem se podívat jednou a musela jsem odejít, protože to... Ale peníze ti líbí z toho. Ježíši, tady... peníze se jí líbí, no ale já nelíbí se jí co dělat, ty se můžeš živit jinak. Říkal jsi třeba ten nebo cokoliv, reklamy, já nevím, ale proč striptease prostě? Striptease, mně nepřipadá na tom nic špatného. A beru to jako prostě umělecký vystoupení. Ne, ty jsi prostě exhibicionista, který je zahleděný sám do sebe, vidí jenom sám sebe, ale víš co, mě to prostě, ten striptease je prostě hrozně laciný. To není to žádný laciný striptease. Ne. Říkám ti, je to vystoupení. Je to laciný. Nemůže to dělat každý. Myslíš, že to může dělat každý? Ježiště může, kdo má svaly a je bez mozku. A má čáry, ten... to nesmysl. Ne, tak to může prostě to je dělat. Prostě je to bavič, komplexní. Není to bavič, je to striptease. Stripter. Bavič a stripter a moderátor a herec, to jsou úplně jiný skupiny. Já to mám všechno v kompletu, prostě jak bavič. Ty to máš v kompletu? Stripter a... ty tvoje tady urážky, že to je laciný, to je prostě... Je to laciný, ty máš ženu, je to, dítě, je to umělecký vystoupení, říkám. No není, a chodí na to umělecký to by se zdívala, kolik na to chodí, to není že... možný, tomu fakt jako věříš, že to je umělecký? Věřím tomu a je to prostě tak? Ne, není to tak. A 99% žen se mnou budou souhlasit. 99%, dobře slyšíš? No, tomu věří. No, tak když tomu věříš, teda... Věřím tomu, je to ne, tak. Ne, to nemá vůbec smysl, prostě to tak není, no. Ne, já mám takovýhle názor a prostě nevřískej ne, tady v podstatě po mně. S Monikou souhlasím. No, přesně. Nemá cenu. Dělám to už dobu a vím, Ježiš, to je co jedno. Ženy chtějí a co se jim líbí. Hele, nehrál jsi v tom filmu, po čem ženy touží náhodou? Nejseš ten hlavní hrdina, ty? Skoro. No, akorát, že až na to, že on se neživí tím striptýzem, rozumíš? Protože on to nemá, jako jo. Já, který cvičí, trénuje, celý život prostě na sobě maká. Nezlob se, ale ty tady říkáš takový to je strašný, jo. To je strašný. Ne, prostě, tím, že na mě tady budeš řískat, můj názor nezměníš. Prostě já mám názor takovejhle, že to je prostě laciný, že těma svalama se, to je sice pěkný, nosíš peníze domů, ale můžeš to přinést z něčeho jiného než ze striptýzu. Konec, tak to mám, hotovo. Tak to máš ty, ale jak říkám, většina žen to tak nemá. No. Ani já to tak necítím a beru to jako práci, jako každou jinou. Ale to není každá jiná práce, protože můj striptease není to, jako když jdeš do fabriky nebo do kanclu, nebo ba naopak, já jsem na to hrdej. Já jsem na to hrdej, takhle tu práci, že já dělám a nějakým způsobem mě uspokojí a baví. Prostě můj názor si poznal, je to takhle, tím jsem skončila. Tady jsi si zalezla. Nesedneme si a nepokecáme? Můžeme, určitě. No tak to, co jsem viděla, byla opravdu síla. To se nedá popsat, je? Ne, to kdybys mi říkala 2 dny, tak to, co vidíš naživo, jako, tak je úplně jiný, že jo? On je přesvědčený o tom, že on má pravdu, že všechno v normě. Mm-hmm. Jenom on a takový nebyl. Takový to... Prostě já jsem pochopila, že on si myslí, že striptease... Je normální práce. Je úplně normální práce. Já si myslím, že on, i když to tam neřekl, že si myslí, že i natáčení porna je v podstatě stejný jako natáčet je to, film je to. Nebo seriál. Normální a jemu se úplně jakoby posunula tato
hranice. Mm-hmm. On je úplně sám ze sebou spokojený, vnímá třeba tohleto, co ty prožíváš, dojde mu to, nedojde podle mě? Nedojde, to já mu to sice říkám, ale ono mu to nepřijde špatný. Ne, jemu to přijde báječný. Jemu to přijde jako vrchol kariéry, podle mě. Úplně, úplně. A to, že já tady lítám kolem baráku a starám se o holku a chodím s ní na kroužky, prostě všechno, tak to... Jak on vlastně reálně tráví svůj volný čas? Kromě cvičení teda, Sám, bez nás, na internetu. SMS-kama, vím, že se s někým píše, protože kolikrát přijdu do pokoje, že jo, na počítači, takže vidím, že se píše s nějakýma ženskýma. Ty si myslíš, že... Nebo je to... teda pryč. A lekne se, vymazává takovýhle věci. No, překlikne rychle obrazovku. Jo, jasně. Ty si fakt myslíš, že to, co jsem tam jakoby nadnesla, že by mohl mít nějaký ženský díky tomu, jak se o sebe stará, že by mohlo mít reálné základy? No, nejsem si tím úplně jistá, že by mohl odolat. Je to přece jenom chlap. A prostě já zeptala se ho na tohle, jako, co to znamená, jak to, že se s někým píšeš a takový, já bych se zeptala. Nezeptala, protože mě by to asi uráželo ptát se ho, jestli jako mě podvádí. No tak to by mě vůbec jako neuráželo, já nemám problém se ho zeptat, jak to teda je. Opravdu ne, mě by to teda zajímalo. No tak proto jsem tady, já ho zavolám, jo? Já se ho zeptám za tebe. Zkus to, sama jsem zvědavá na reakci. Jo. Já si ho zavolám. Arnolde? Ano? Ona mají na to slyší. Pojď si k nám na chvilku sednout. Doufám, že se nebude rozebírat moje práce a další tvoje negativní názory s tím spojený. No, tak můj názor na tvoji práci znáš. Jsi sice otec a manžel, to, co děláš, není normální, ale si, ty si to stejně dobře neuvědomíš a nebudu to dál rozebírat. Nicméně mám novou informaci, že ty si neustále píšeš jak mobilem počítač se ženskýma. Tak to nepopírám, ale to je odvislý kvůli mý práci a domluvání vystoupení. Takže samozřejmě s nima ale musím... Ale pořád? Pořád? Noci? Tak jsem byl žádaný, tak jako ne pořád. Pořád, tak ale to často. Jsi přímo nejžádanější, protože ty musíš mít tak narvaný program až do roku 2040, bych to tak viděla. Tak úplně ne do 40, ale mám hodně dopředu nabitý program, to se přiznám. Ale počkej, ale teď většina těch klubů vlastní chlapy, tak co si pořád píšeš teda? Ale ženský si objednávají narozky, rozlučky se svobodou, takže to objednávají samozřejmě kamarádky, a ne nějaký majitelé klubu. Proto ty to musíš překlikávat v okna, minimalizovat, myslíš, že jsem úplně blbá. To zřejmě byla nějaká náhoda. Nebo... Po každý je to jenom náhoda, já mám asi na čele napsáno okurka. A ty prosím jako... tě na mě nekřič, jo? Nebyl jsem na to zvyklý ani doma, ani moje máma na tátu nekřičila. To nemůžu říct, tak to svůj názor, tady ale ona říká svůj názor. Máš názor, úplně scestný názor. Ale to říkám... není scestný názor, chápeš? Ty máš vypracovaný tělo, staráš se o sebe jako na tuhle tu dobu, ale ten software, ten mozek, ten je normálně, to je pravěk. Takhle to nefunguje, ona musí říct svůj názor. Takhle to funguje ve všech rodinách. Nevím, co v tom vidíš špatného. No takhle to nefunguje, nikde skoro. Chlap vydělává, nosí peníze. Ne, nenosím peníze. Nosíš, ale platíš polovinu stejně jako platím polovinu? Já. Polovinu? Tak samozřejmě musím si platit fitko, solárku a další ano, věci. Ano, samozřejmě, to si platíš. Odvislí jako? Tady, ale já se bavím o tom, co platíš doma. Co platíš doma? Doma platím polovinu většinu věcí. Většinu, platíš jídlo, polovinu. Doplňky výživy. Doplňky výživy. Dobrý, tak čísou, samozřejmě jsou moje, ale je to zase odvislí s vystoupením a s prací. Musím se ale udržovat nějaký fyzický kondici. Ale já tady nevidím žádnou korunu navíc. Kdo platí holce všechno? I ten toaleťák, kterým si vytíráš platím já. Prostě ty si platíš svoji stravu, svoje fitness, jenom ty. A jako holka co? Kroužky, ne, oblečení, ale je. Ty ale je to pravda, je těch to pravda. Těch peněz vydělávám dost a neříkej, že ne. No ale dáváš to do sebe. Musím se udržovat nějakým způsobem, tak si musím ano, platit. Tak a nemůžu, to ti nikdo nebere. Ale když má holka... Ty tvoje
co vaříš, to se prostě já vařím nedá žrát. Normální standardní jídlo. Co na mě tohle to bych je, tak za chvilku skončím se celou prací. A nevím, co bychom jedli. Nere, ale já taky musím vařit prostě něco. Prostě já na vás náladu. Ale třeba bych si žil normální život. Nějaký ženský vůbec, jako. Přijde, plno chlapů je moderních a přesto se nechová jako on. A vidíš to, takovouhle hysterku mám doma? Jsem měl úplně třeští hlava, no. Nemůžu nic říct? No, nemůžeš argumentovat, on nepřipustí žádný argument. Cokoliv, co řeknu, tak jídlo jsou pod patoky. Já z toho to nemůže být všechno jenom podle jeho. To přeci nejde. Takhle nemůže to být. A vy na mě většině ječel, lí to. On nestojí, bych řekla za to. Tohle to, jak on na tebe řve, ale fakt jako hrozně. A pro něj neznamená tvůj názor vůbec nic, to je častý? Mm-hmm. Nejlépe, abych byla stichá. Držela hubu a krok. A hrozný. Fakt. Chceš to ještě změnit, nebo? Už se rezignoval, nebo? To je proto, jsem ti napsala, aby si přišla, aby jsme se to pokusili změnit. Ale když ho vidím, jak se chová, tak... Otázka. Miluješ ještě? Zase jsem blbá, ale ještě jo. Tak ty, hádce, nebych chtěl říct, že prostě Monika vůbec neví, o čem mluví, co to obnáší, cvičení, trénink posilně, ta dřina, prostě já chápu, ona na to nemá, na žádný vystupování striptýzy, je prostě obtloustlá, špekatá, jo, ani prostě není nijak zajímavá ničím, takže možná i to i nějakým způsobem jakoby proti mě popichuje, a nedokáže si vůbec představit, co za tím stojí. Jo, to ona si řekne jenom nějaké vystoupení, nazývala to amatérským, nebo nevím, co tam ještě používala za slovo. Jako prostě neví vůbec, co to obnáší. Jo, a jestli si myslí, že to může dělat každý, tak to v žádném případě. A je to podle mě umělecký vystoupení. Umělecký tak trochu dílo. A jsem na to i hrdej a pyšnej, že to můžu dělat a mám na to. Ti řeknu, že to, co jsem tady viděla, je pro většinu žen neakceptovatelný. On se chová hrubě, až agresivně bych řekla, jako malej kluk, ale hodně nevycválaný, sebestředný, egoistický, hrůza. A já se ti chci prostě zeptat, jak to můžeš vydržet. Protože já při větě ty nemluv, můj názor je správný, no tak tím bych já skončila. Tak on se mnou asi skoro vůbec nemluví. Tohle dneska, jenom díky tomu, že tady jste, že jsi přijela, tak to je po přibližně měsíci pořádný rozhovor, kdy jsme se spolu vyměnili víc, jak dvě věty. Informací. Informace a když jsme spolu komunikovali, protože vždycky by to skončilo takhle. A stejně to tak skončilo. Zkusili jsme to a stejně to tak skončilo tím, že vybuchnul. A myslíš si, že tím, jak jsem přijela, že on se až předvádí? Asi jo. Asi. Do značné míry? Mm-hmm. Že to ještě jakoby podpořilo? Podpoří, jeho určitě. Povahu, jakoby. Protože se před tebou, že ho se předvede. Já vím, jaký je. Tak moje manželka mě nikdy v životě nepodpořila, ani v reálném životě, ani ve fitku. Já se snažím, vydělám peníze a nemám za to žádný vděk a spíš naopak ještě mě nakonec prostě jenom uráží. Ať se na to koukám z jakýhokoliv úhlu, tak já prostě na tobě vidím, že toho Petra
miluješ, že pořád o něj stojíš. A ty musíš popřemýšlet o tom, co vás dřív spojovalo. A zítra bys mi to řekla a vymysleli bychom, co a jak dál. Kde navázat a kde ten vztah třeba obnovit. Tak to zkusíme, ale doufám, že až mu to všechno řekneme, co bychom mohli zkusit, co bychom mohli změnit, takže to nedopadne jako dneska. Že nezačne řvát. Že nezačne křičet. Dobrý. No, ahoj. A kde co ho máš? Děje? V posilovně. Dole. Nechci od rána už tam je. Vysvětlova prostě, ale pak se to dovíš. Bezmozek pitomej. Místo mozku činku. Nazdar. Ahoj. Ty si myslíš, že když ty mě tady budeš pomlouvat, že já se to nedovím? Já ti pomlouvám? Jo. Že jsem tlustý prase a já nevím, co všechno? Myslíš, že to je normální? Já jsem akorát řekl svůj názor. Ty tady po mně jdeš, o mně říkáš nějaký svoje názory a já si tady nemůžu říct. Já ti teď ti řeknu. Ty jsi řekl svůj názor, já jsem ještě na tebe nikdy názor neřekla. Nevím, že si ho sneseš a že si ho vůbec do mozku pochopíš. Tak já si myslím, že jsi bez mozek, že místo mozku tam máš činku a... A já si myslím, že jsi zase... tlustá, nezajímavá, zakomplexovaná, arrogantní... A já si zase myslím, že ty vůbec mě nezajímá ani v podstatě tvůj názor. Ty znáš můj život, že mě můžeš takhle hodnotit. Ty víš, že si cvičím nebo necvičím, nebo že... Myslím si, že necvičíš, kdyby cvičila, asi vypadáš jinak. Kdybych necvičila. Jo, i ty si myslíš, že chování se odvíjí od toho, že si někdo cvičí nebo ne. No ty jsi normálně Ty jsi to normálně podepsal. Já myslím, že lidi se nehodnotí podle toho, normálně jak vypadá. Zakomplexovaná, vymaštěná, jdeš tady prostě vymýšlíš nějaký kraviny, které mě vůbec, ale vůbec nezajímají. Já nebudu poslouchat ty tvoje hnusné urážky, bezmozkovej. Ty vůbec nevíš, co to je, si pracovat takovýhle tělo. Lepší by bylo, kdyby si mi šrek a neměl hlavě tuto debatu končím a polez svojí kosnatou. On je normálně bez mozek, který má opravdu místo toho mozku činku. Lepší by bylo možná, kdyby měl zpěva kosku. V jeho případě on věří tomu, že je nejchytřejší, nejbáječnější, sexy symbol celé planety a uzavřel si ty svý hnusný, smradlavý posilovně jako takový mikrosvět a hodnotí lidi podle toho, jak vypadají. Já jsem strašně ráda, že nemám v té hlavě jako on, že mě to na rozdíl od něj myslí a i když mám horší postavu než on, i když ta jeho postava žilnatá, cestriemá, není zrovna výhrou v loterii. Jak se říká, moudřejší ustoupí. Já tady nejsem kvůli němu, ale kvůli Aleně a Kateřině. A to je pro mě nejdůležitější. On, ať se tam uzavře, ať si políbí tu svoji hnusnou svalnatou. A teď se jdu uklidnit. Slyšela jsi ten řev? Slyšela, no. Už je to lepší? No, lepší. Já jsem se musela uklidnit, ale určitý věci si nenechám prostě líbit. Já jsem se dověděla, že včera se tam něco točili, já myslela, že normálně se na něco ptají. A zjistila jsem, že on o mně mluvil jako o tlustým praseti, že mám pneumatiky, no prostě jako Michelin hadr. To je z toho bych si vůbec nic nedělala. To je normální.
Já nedělala, prostě já to se to nenechám líbit. To mě mrzí, že teda takhle si to dovolil, ale vůbec, to já to mám na denním pořádku. To by to říkala taky? Samozřejmě. Víc jsem to i říkala, že to je kamarádky, že jim diktuje, jak mají stravovat a tak, takže to je úplně normální. Mě to štve, já to prostě přejít nemůžu, a nicméně po tom, co jsem se uklidnila, jsem došla k tomu, že jsem tady kvůli vám dvou. Ale stejně se o tom musíme promluvit, aby se to nějakým způsobem vyřešilo a uklidnilo relativně. Aby jsme prostě mohli pokračovat dál. Pro mě je to strašně důležitý. Dobře. Popovídáme si v obýváku a zavoláš ho? Zavolám. Jestli teda... Dojdi snad pro něj. Jo. Petře! Petře! Jo. Můžeš, prosím tě? Tak, tak si my teď budeme povídat. Je mi to hrozně v podstatě nepříjemný, abych ti řekla pravdu. Ale když jsem se uklidnila, uvědomila jsem si, že tady nejsem kvůli tobě, ale kvůli holkám. Měli bychom prostě tady spolu nějak vycházet. A začali bychom tím, že ty, prosím tě, přestaň už vnímat ty kamery, vyprdni se na ně. Neposlouchám. Ne, neposloucháš, ale vnímej mě. To není můj život, to je váš život. Já tady nejsem jako pro srandu králíku. Prosím tě, pojďme se dohodnout, že já nebudu nakládat tobě, ty nebudeš nakládat mě. Začal s tím ty, že mi tady moji práci hatíš, ne, a tím se nemůžeš divit moji reakci. Ne, nezačala, my jsme se chtěli dopít pravdy na základě toho, že ti byla nepříjemná, si vybouch, protože jsi prostě výbušná povaha, nebudeme to prostě rozpatlávat dál, nikam bychom se nedostali. Mně není fakt úplně dobře, já mám asi tlak 200/300, mě se mnou by to asi tady šlehlo. Taky. Možná s tebou taky, takže dneska bych už se sebrala, šla se uklidně, já i promyslím, jakou cestou se vydáme zítra. A pojďme si dát ruku na to, že přestaneme na sebe řvát. Dobře, ok, souhlasím. Já jdu, vyprovodíš mě, prosím tě. Uvidíme se zítra, jo? Ahoj. No, měj se, čau. Si říká, co chce. No, odtáhne už. No. Se vleče, holka jedna. Mě to trvá. Asi jak je tlustá, jak se nemůže ani obout. Ušla? Jo. Paráda. Hlava boha. By se mohl chovat normálně. Jak normálně? Ti nepřipadá, že se chovám normálně? Vždyť se jenom předvádíš. Shaker za že jo, klasika. Já se ho umej. Tak si to umej, jo? Nemůžeš teď aspoň umej shaker? Tak jsou to tvoje věci, tak si to umej. A mám. Ty mě taky nepomáháš. Důležitější věci na práci, než tady mít nějaký šejkry. Kam si to připravuješ vůbec? Kam si to připravuju? Do práce. Kam myslíš, že to připravuju? Čekaj trošičku. Do práce. Vždyť jsi říkal, že budeš doma. Včera jsme se o tom bavili, ale že budeš doma. Ale mám vystoupení domluvený už 2 měsíce a teď kvůli nějaký Moničce a jejich vychytralý... Tohle je ale taky domluvený. Kravině, myslíš, že budu doma? Nebo co jako? Mohl bys a nebudu. Já jsem ti řekla, ale že nikam nepůjdeš. Někdo ty účty platit musí. Víš, že ty platíš velký a ne, co jste si tady s Moničkou hráli do karet, že to platíš. Po půlku, svědomí, nebo nevím co. Nesmysly akorát. Krávoviny. Takže jdeš, jo? Uni. No jasně, že jdu, ne. Jako říkám, mám to domluvený. Říkám to úplně v klidu. Ne? Nepůjdeš nikam. Ale. Slíbil jsi, že nepůjdeš, tak nikam nepůjdeš. Říkej si, co chceš.
Měj se krásně, jo? A přijdeš kdy teda? Přijdu, až budu doma. Víš? A zase ráno? No, třeba ráno, a když ty budeš tak třeba vůbec. Holčičko. A není ti to blbý nás tady nechat? Co mě je blbý? Vydělat peníze? To tě je blbý? Nazdar! To není normální tohle. Nejhůř to asi vnímá dcera. Já se sice snažím jí i asi nahradit toho otce, který se jí moc nevěnuje, ale ne, vždycky to jde. Ona na to, jak je malá, tak to strašně moc vnímá. A nedá to najevo. Já to z ní musím tahat, musím se jí ptát. A pak to z ní vypadne, že má maminko a tatínek mě nemá rád. A to je hrozný poslouchat od toho dítěte. A pak já jsem dospělá, já se s tím nějakým způsobem poperu. Ale u toho dítěte je to strašný. Proto bych chtěla i to nějakým způsobem zachránit, protože vím, že ta holka toho tátu miluje a jej nezvládnu vychovat tak, jak by měla být vychována, jak jej nezvládnu dát to, co by měla mít, to, co si zaslouží. Ale když nemám v tom manželovi oporu, tak ono se to dělá strašně těžko. Cítím se sama hodně. Včera večer mi volala Alena s tím, že jakmile jsem vytáhla paty z baráku, že Petr udělal strašnou scénu a odešel. Teď jsem tady naspátek a musím říct, že už teď se ve mně vaří krev. Prosím tě, ty mi řekni, včera jsi byla strašně rozhozená. Aha. Co se konkrétně stalo a dopodrobna mi to řekni. No opět jeho výstup. Odešla jsi? No. A opět to bylo to samý. Zase. Jako, že já jsem na Že už si konečně odešla a že už je konečně klid a že jde do práce a peníze mi hodil na, jakoby omlátil o hlavu a to samý. Pořád ta stejná písnička. Jen co se za tebou zavřeli dveře. Byl šťastný. Mhm. Ty bláho. To. A vrátil se vlastně od té doby, nebo přišel, nepřišel? Ne, nepřišel, odešel. Až se vrátil, tak se vrátím. Není doma, takže já jsem připravila oběd. A pokud co, budeme mít pohodu, dáme si oběd sami. A tak jo, to je klidu, jedno, já ti s tím pomůžu, můžu? Můžeš, určitě, budu jo. Ráda. Jestli mě to pomůžeš pofackovat tady, tak pofackujeme budu jedině ráda. To, pojď. My jsme normálně s Alenou dělali oběd. A potom přišel Petr, byl celkem v pohodě, i když se mnou se v podstatě nebavil, ale mně je to jedno. Ale v okamžiku, kdy se zaply kamery, tak začal dělat to svoje divadýlko. Začal se předvádět a dělal scénu. Takovýhle hnus jako jo. Si tě nepředváděj se zase tady. Já se předvádím, chceš tady chvilku? Předvádění, když to ty si děláš tady, normálně to nemyslíš ne? Vážně. Jako ty řízky si vyhodil? Kam mi to jako neseš? Tak ty se chováš jako no, tak já se budu chovat jako ty. To je to nejjednodušší, rozumíš? Ale to je můj protej, jako to jsou takže se co děláš, ty to sypeš? Co mě s tím děláš, jako? To jsou jakoby prachy moje, ne? Moje prachy a tohle zase jsou naše prachy. To je moje bázen, moje vyšinutá. No tak ale se podívej, co děláš ty. Mě tady bude vyhazovat můj protein jako. Jak tvůj protein a naše řízky? Naše řízky? Vaše, já nevím. Jako co? Vaše zakusečky? No ne, samozřejmě. Tady máte zakusečky, vaše. Ty děláš? Jo. Co blázíš, ty psychopate? Ty ničíš vztahy, ničíš věci, to normálně už si přehnal. To není normální. Jako to fakt děláš si Ježi, co chci, tady to je všechno moje, chápeš to? Moje. Tohle je moc. Nemožný tohleto. Nemožný.
Vypadni mě z baráku, seber se! Ty mě vůbec nepoznáš! Ty vůbec nikoho nevidíš, já jdu sama s takým psychopatem, se tady nemáš další ani minutu! Prosím tě, pojď se na něj, to nemá vůbec smysl. Ten tě může normálně třeba... Pojď, nebreč, prostě nestojí za to, já tady nebudu. A já se jenom rozhádá. Jedna. Tlustá. Ať už tady nevidím! Kačko! Budem na oběd sami. Pojď, podělej. Otec má záchvat. Definitivní. My jsme mu měli v podstatě zavolat záchranku normálně. Tak tohle je moc. Dáme si oběd sami. Ať se tady třeba... Akorát tady odsaď. Tím. Ale no, nejdřív ti řeknu, proč jsme se sešli tady a ne u vás. Je to kvůli tomu, že já u vás si připadám jako v římské aréně zápasu. Ty jsi mi řekla, že Petr se bojí nebo má obavu z jedné jediné věci. A to je ztráta jistoty. To jo. Takže já jsem poprosila svého právníka, aby vypracoval papíry k rozvodu. Tady to ode mě máš. Ale já se nechci rozvádět. Ty se nemusíš rozvádět. Ale jenom to, že přijdeš domů a položíš to před něj, tak tu jistotu prostě nebude mít. A o to jde. I zjistí, že když to podepíše, tak už vás nechce. Nestojí o vás a to manželství nemá smysl. Musí se od něho odstřihnout. Když to nepodepíše, tak pořád o vás stojí a chce s váma být. Dobře. Bylo mi s tebou fajn a... Děkuju moc. Jsem ráda, že jsme se potkali. Dobře. Ahoj. Děkuju moc. Ahoj. Měj se moc hezky. Tak ale já jsem fakt ráda, že tě zase vidím po měsíci. A řekni mi, co ty si... Ty se usmíváš, takže vím, že to nebude žádná katastrofa, ale řekni mi, fakt jsem hrozně napnutá, co se všechno stalo. Tak když jsem přišla domů a předložila jsem mu teda ty rozvodové papíry, tak jsem se teda hrozně bála, hrozně. Jako, že podepíše? Že podepíše, ale ve finále teda nepodepsal, ale v první chvíli teda si je vzal a že teda fajn, tak když chceš, tak jako... Jel macha. Sama si to zažila. Ano, umím si to představit. A úplně, ale pak se mu to asi rozleželo. Došlo mu to teda do té hlavy, že asi by o nás mohl opravdu přijít. Hmm. I když se tě musím přiznat, tak to ne vždycky je to úplně dobrý. Takže není to prostě pohádka? Není. Pár konfliktů bylo, ale tím, že mluvíme, tak je to lepší. Jednou teda se zadařilo chvilku potom, co ty si odešla, že už jsem říkala, jo, já už balím, prostě končím, to nemá jako smysl, ale ustáli jsme to a asi se opravdu lek těch rozvodových papírů, že by jsem opravdu mohla odejít a že ta situace by mohla nastat, že bych se k tomu rozhoupala. Takže ve vašem případě ta nejistota je vlastně ten recept na šťastný manželství. Hlavně, že to funguje a pokračujete takhle dál a už si to žijte. Hlavně, že se to prostě pohnulo a nastartovalo. To určitě. Alenka mi vlastně řekla, že jejich vztah se hrozně posunul. I když sama přiznala, že není to úplně všechno idylický a tomu já bych ani nevěřila. Petr věděl, že tady budeme natáčet a tudíž si myslím, že se tomu záměrně vyhnul. Ale to já jenom oceňuju. Alena věří a tvrdí, že je šťastná.
A když je šťastná, tak já jsem jenom ráda a držím jim opravdu palce, ať prostě jsou spolu šťastní.